Ahoj, vítáme vás v nové sezóně kempičů. Já jsem Vojta, ta zvláštní věc za mnou je Vil a celý léto tě budeme provázet českýma kempama. No a dneska za vás hodnotíme kemp Dolce do Augusto Vista de Papáš, Napoli, špagety, máma se bude dívat taky v Podkrkonoší. Buongiorno, dámy a pánové, je to skutečně tak. Máme tady léto a s ním i z Brusu novou řadu kempičů. Stejná moderátorská dvojice a stejně hloupý humor. Jdeme na to. Naše první inspekční cesta míří do kempu Dolce u Trutnova. Z Prahy se sem dostanete za necelé 2 hodinky a většinu času pojedete po dálnici. Wow! Kemp je umístěný v malebném kraji pod hůří Krkonoš a do našich nejvyšších hor to tak máte, co by kamenem dohodil. Jejda, ptáček. V areálu najdete i tento zajímavý rybník s dostatečně velkou travnatou pláží. Možností, kde se ubytovat, tu máte opravdu mnoho. Jeli pozděnou chatku, mobile house s terázkou a slunečníkem, nebo jste přijeli svým karavanem? Jak je libo? Nám se nejvíce líbily tyto finské chatky, za které tu sice v sezóně kejchnete víc jak 2 talíře, ale vyspí se vás tam klidně 8. Jo, a Plzeň, tak tu tady mají zapade. Kempičí spořící účet je bohužel v mínusových číslech a tak si místo chatky klasicky stavíme stan. Takže stan máme postavený a můžeme jít zčeknout místní areál. A může bys mi šel pomoct taky? Proč bych chtěl pomoct? Ej, brecha, pojď! A v rámci vodních aktivit jsme si konečně v tomto kempu mohli půjčit tento megaboard. Tak na tomhle plavidle to bude naše premiéra. Tento skvost nese název Megaboard Shark a za půjčení žraloka vás tu skasírují o 350 za hodinu. Jedná se o velmi stabilní lodičku a pokud vyloženě nebudete chtít, těžko z toho spadnete. Výhoda těch mega pedalboardů je to, že vy v podstatě si můžete udělat uprostřed této lodičky ohniště nebo si tam dát pípu třeba sudík a můžete tady prostě falit se svýma kamarádama. Jdeme na to. Naše další kroky vedly k místnímu tobogánu, který se nachází na konci travnaté pláže. Tento modrý plastový tubus byl místními pracovníky zprovozněn vůbec poprvé v sezóně a na naší počest. Co? Že to fakt jede? Jakože jsem si myslel, že to bude nějaká pomalá prostě jízda, ale když jakoby nedrhneš plavkama prostě o ten tubus, tak to frčí jako slušně. Možná na to nechoď, protože ty jsi od přírody pusy, neboli pasy. Hej, tak já nevím, jestli se mi chce pracovat v takových podmínkách, opravdu. No a po sportovních aktivitách nám trošku vyhládlo, takže si patrně dáme nějaký obídek. Vile? Smažák, 12! Čekáme na nějaký dobrý papu. Protože ono je to tentokrát trošku speciální, že sám majitel kempu nás pozval vlastně na takové speciality z grilu, takže se vlastně jakoby těšíme. Je to tak, pan majitel si nás v kempu skutečně předcházel a to my rádi. Možná tedy je to taková malá nápověda pro další provozovatele kempu, které v létě ještě navštívíme. Každopádně u tohoto stánku si můžete objednat vše, od kuřecích stripsů až po grill. A tady to trošku hoří, snad to není pro nás. A už se to nese. Je, děkuju. Tak jako každý rok i letos vyzkouším stravování na této krásné klobáse. Základní pravidlo podle klobásy prostě poznáš dobrý kemp. To je dobrý. No já jsem teda nikdy nedostal v žádným kempu jakoby hambáč a batátové hranolky, takže já jsem vlastně totálně... No a v rámci sportovních aktivit si tady v kempu Dolce vyzkoušíme vůbec poprvé ruské kuželky. Vile? Opravdu se to hraje takto, ty ruské kuželky? Vraška? Hej, a nezahrajeme si teďka už radši ten petank? Ruské kuželky jsou jistě zajímavou aktivitou, ale my se těšili především na petank. Bohužel nám však šel stejně dobře jako minulý rok, a tak jsme na tomto hřišti vydrželi jen pár minut. Mnohem akčnější zážitek vás čeká na šlapacích kárách. Za kilo na hodinu si tu můžete půjčit tyto železné krásky a prohánět se po celém areálu kempu. Ne! Natáčení našeho prvního hodnotícího kempu probíhalo ještě v červnu a tak jsme nemohli počítat s nějakým bohatým kulturním programem. Ale jednu specialitu jsme si našli. Na recepci si totiž můžete půjčit elektrokola či koloběžky a vydat se jen pár stovek metrů nad kemp, kde se nachází perfektní místo na pozorování západu slunce. A už jsme tady. Krkonoše jako na dlani. A tamhle ten kopeček, tak to je vážení Sněžka. Teda aspoň doufám.
z toho kochání nám trošku vyhládlo a tak jsme se opět vrátili do kempu, kde si na jednom z mnoha ohniš, které jsou v areálu k dispozici, uděláme večeři. Je půlka června, navíc je neděle, takže v kempu jsme patrně úplně sami. A nám to nevadí, udělali jsme si vlastní táborák a máme tady špekajzny. Večer se chýlí ke konci a ještě než půjdeme spát, předáváme slovo Víťovi, který nám ve svém novém pořadu řekne pár zajímavých kemparských informací. Čau kempiči, přemýšlíte, co si sebou zbali do kempu? Podle způsobu nocování budete potřebovat buď více nebo méně různého vybavení. Jedete-li pod stán, potřebujete stán, spacák, karimatku nebo matraci, případně lehátko. Pokud máte stan turistický, stačí vám čelovka, malý vařič, ešus a vybavení je komplet. Pokud jedete s rodinným stanem, budete s sebou brát nejspíš ještě křesílka, skříňku či kuchyňku, kempingový vařič, nádobí a příbory. Hodit se vám taky určitě bude koberec, organizér, závěsné světlo, lednička a samozřejmě nějaký kanistr na vodu a tak dále a tak dále. Máme tady ráno a vás určitě zajímá, jak tenhle kemp hodnotíme. V rámci kategorie sportovní a vodní vyžití půjdeme hodně vysoko. O mega pedalboardu už jsme mluvili, ale za zmínku ještě určitě stojí i perfektní beach volejbalové hřiště s jemným písečkem, nebo tento minigolf ukrytý v zadní části areálu kempu. Na své si tu rozhodně přijdou i vaše ratolesti. Na výběr máte z jednoho velkého venkovního hřiště s pískem a lanovkou, anebo tento dětský svět pro ty nejmenší. A i žirafa souhlasí. Nemůžeme jinak. 5 kolíků. Během sezóny se můžete v kempu najíst u dvou stánků anebo v jedné restauraci. Nabídka je skutečně pestrá a tak by si tu měl vybrat téměř každý. Na grilu vám tu pěkně potrápí klobásu anebo můžete vyzkoušet několik druhů burgerů. My jsme náš den zakončili tímto langošem a i díky němu to háže 4 kolíky. O prázdninách to tu bude s kvalitou vody asi složitější a tak jistě rádi využijete venkovní sprchu. Pochopitelně jsme prozkoumali i hlavní umývárky, které mají těsně po rekonstrukci a tak jsme neshledali žádné pochybení. Pokud se vám váš kolega náhodou pokaká, můžete využít tento speciální přebalovací pult. Díky za něj. 3 kolíky. Během léta vás v kempu čeká hned několik kulturně zajímavých akcí. Populární je zejména každoroční Dolcefest anebo závody dračích lodí. Pokud jste romantici, stejně jako my, můžete se vyjet podívat na západ slunce, případně využít místní ohniště a obec si bušci. Kultura za 3 kolíky. Naší speciální kategorií pro tento díl je takzvaná buštárna, tedy zastřešený prostor s obrovským ohništěm, které jistě rádi využijete pro vaše párty či jen klidnější posezení s přáteli. Super nápad a posledám 4 kolíky. Suma sumárum si kemp Dolce vykoledoval 4 kolíky. Tak tohle byl kemp Dolce v Podkrkonoší. A pokud se ti náš pořad líbí, sleduj nás na Instagramu, Facebooku a TikToku. Au. No a příště se jedeme podívat přímo na Slapy. Jedeme kempy. Jedeme kempy. Jedeme kempy. Jedeme kempy.